Dobré. To je hodné ke mně. Takhle ke mně. Čapičko jedna. Hodná. No, to je k noze. To je šikovný. To je u nohy takhle. To je si šikovný kluk. No, to je k noze. Pojď. To je k noze. Hodný. A nemám nic. Jak dneska, co učí, vej, ty blbečkové. No. Je tam vodička. Voda, vej. Co? Mám nerku. No. Voda, vej. No. Hodný, pojď. To je volno. Ke mně. Hodnej ke mně. To je ke mně, no šik. Volno. Ty mča tady hlídal, viď? No a my to obešli. Tak, sem dáme páseček. Kam? No jo, jdu tam oba. Nebo bouchnu. Tak.